Práce v hospici je krásná. To zní asi trošku divně, co? Možná trochu neuvěřitelně. A já se teď budu během pár minut snažit vám vysvětlit, proč to tak je. Nevím, jestli všichni víte, co je to domácí hospic nebo mobilní hospic, se tomu někdy říká. Je to taková zdravotní organizace, kdy vlastně multidisciplinární tým složený z mnoha profesionálů, jsou tam lékaři, sestry, sociální pracovníci, psychologové, pečovatelé, dobrovolníci a oni všichni se snaží lidem v závěru života umožnit, aby každý ten jejich den, který jim zbýval, byl co nejlepší. Protože jsme domácí hospic, tak jezdíme k lidem domů. Vlastně k lidem, kteří mají to štěstí, že mají rodinu, která je schopná a ochotná se o ně postarat do té poslední chvíle. Pracuji v hospici už 9 let a občas se mě někdo zeptá, jak tu práci můžu dělat tak dlouho. Jak je možné, že to vydržím každý den se setkávat se smrtí a s beznadějí, že už jsem si asi na to zvykla, že už mě to asi tak nebere. A tak jsem se nad tím zamýšlela, říkala jsem si, no asi se nedá říct, že by mě to úplně nebralo, ale možná mě to bere jinak, nebo možná, že jsem nějaká jako divná, asi bych měla vypadat jinak, asi bych měla dávat najevo, že mě to nějak jako takzvaně bere víc. A pak jsem četla jednu knížku z období holokaustu a tam jsem našla takovou moc hezkou myšlenku, která mě potěšila a bylo tam psáno, že lidé, kteří dokážou být na blízku lidem trpícím, kteří dokážou nést to jejich utrpení, že to nejsou lidé bezcitní, ale jsou to lidé otužilí. A že stejně jako otužilý člověk zimu cítí, tak to neznamená, že mu ta zima neubližuje, nebo ubližuje. Že otužilý člověk se nechá tou zimou nějakým způsobem proměnit a posílit a dokáže ji nějakým způsobem využít, že pro něj není destruktivní. A právě i my, kteří pracujeme v hospici, tak to není tak, že by se nás to utrpení lidí nějak nedotýkalo. Ono se nám dotýká, ale nějakým způsobem ho dokážeme nějak zpracovat a nést. To, co vlastně já považuji za krásné v mé práci, jsou právě hlavně lidé. Jsou to lidé, kteří se mnou jezdí do těch rodin, které pečují o své nejbližší do poslední chvíle. Moji kolegové, kteří vlastně pracují s ohromným nasazením a zároveň s obrovským respektem a s úctou vůči těm nemocným lidem a vůči jejich rodinám. Snaží se jim být velkou oporou ve dne v noci, a zároveň jsou velkou oporou sobě navzájem. Vlastně mě vždycky hrozně překvapuje, když přijedu do kanceláře a z rodiny, kde to bylo nějakým způsobem pro mě těžký, a aniž bych řekla jedinou větu, tak sestřička se na mě podívá a říká, to bylo asi hodně těžký, viď? Tak mě to vždycky tak jako vyrazí dech a zeptá se, co bych mohla udělat, aby to bylo nějak jako lepší, je to v pohodě, potřebuješ kafe nebo cokoliv. A vlastně to je to hezký a to krásný, co mě hodně posiluje, dává mi to sílu a obohacuje, že vlastně my všichni společně, kteří tam jsme, že na to nejsme sami, ale že na to těžké jsme všichni dohromady. Ale to, co já bych chtěla teď vám říct, není to, co je těžké, ale právě to, co je krásné. A chtěla bych teď mluvit hlavně o těch krásných lidech, které potkáváme na poslední chvíli. Jsou to rodiny, které pečují o své blízké. Rodiny, které si dokážou udělat čas a prostor na to, aby byly se svými blízkými ve dne v noci. Já si hodně uvědomuju vlastně tu obrovskou práci, kterou oni musí udělat. Není to žádná fyzická práce nebo mentální je, ale není to fyzická práce něco hodně těžkého, ale to, co je nejtěžší, je právě nedělat nic. A vlastně proměnit tu bezmoc ve vděčnost za ty poslední chvíle.
A tohle to ty rodiny umí. A to je to, co si na nich nesmírně vážím. Někdy se mi stává, že odjíždím z rodiny a oni mi děkují za všechno, co jsme pro ně udělali a mně to přijde takový až nepatřičný, protože bych potřebovala poděkovat já jim, že jsem měla možnost je potkat. Nedávno jsme jeli se sestřičkou do jedné rodiny, kde byly dva bráchové, už jako starší, nebo to vypadá, že jsou malí, ale bylo něco starší než já, kolem 50 let. A oni se vydali pro svoji sestru, hodně nemocnou, do Holandska. Ona žila v Holandsku, protože tam pracovala a onemocnila tam, léčila se, ale nechtěla moc zatěžovat tu svoji rodinu tady v Čechách, takže byla tam. Ale když už se ten stav její začal hodně horšit, tak ti bráchové si uvědomili, že to, co je strašně důležité, je, aby ona mohla být doma. Takže vzali auto a jeli několik set kilometrů za ní, pak ji přivezli sem, aniž by měli nějakékoliv zkušenosti zdravotní. Vůbec netušili, co ta péče obnáší, ale vlastně věděli, že to je to nejdůležitější, dostat ji sem. Pak se jim povedlo zajistit její zdravotní péči a povedlo se jim, i když to bylo opravdu jenom na pár dní, poskytnout bezpečné prostředí. Povedlo se jim, aby se mohla setkat se svými přáteli, sice už se nedožila svatby své dcery, ale dožila se toho, že se mohla rozloučit se svými rodiči. A vlastně to, co bylo takový hodně hezký, co mě se hodně dotýkalo, je, že ona měla poměrně velké bolesti, ale vždycky, když jí ty bolesti aspoň trošku utlumily léky, tak se dokázala krásně usmívat. A vlastně za ty poslední dny dokázala darovat tolik úsměvů těm svým blízkým, ze kterých věřím tomu, že žijou dodnes a ještě budou žít dál s tím jejím úsměvem. Vlastně lidé v závěru života jsou pro mě hodně krásní. Asi si říkáte, co může být na umírajícím člověku krásného. Ale co je to krása? Je to to, že se krásně oblíkneme, namalujeme, učešeme, nebo že hrozně chytře mluvíme, protože jsme vzdělaní, že máme nějaké postavení nebo peníze. To všechno je velmi důležitý, ale je to ta krása vnější. A já díky své práci přicházím k lidem, kde vlastně tím, že slábnou fyzicky, tak ty jednotlivé vnější krásy už nejsou vůbec důležité. A to je to, co mě jako hodně posiluje a co mi hodně dává. Vlastně v těch posledních dnech jsou lidé, i když jsou hodně fyzicky slabí, tak vlastně umí v sobě najít obrovskou sílu na to, aby mohli dát těm svým blízkým spoustu darů. Dokážou i z posledních sil, i když už sotva mají otevřené oči a je celý den jenom spí, tak dokážou v lepší chvilce se lásky plně podívat na ty své blízké. Dokážou jim říct, že jim děkují, dokážou jim odpustit, dokážou se omluvit, dokážou se rozloučit. A to jsou takový zázraky, který potkávám. V podstatě jsou lidé, kteří v těch svých posledních dnech i v těch posledních třech dnech si dokážou dát mnohem víc darů, než my stihneme za 30 let našeho života. Před pár lety jsem jezdila za jedním pánem, který měl rakovinu krku a obličeje, vlastně měl takový nádor, který ho hodně změnil. On pořád rostl a občas krvácel z toho nádoru. Vlastně on přišel o svůj hlas, nemohl dýchat, tak měl tracheostomii, nemohl polikat, tak měl takovou hadičku na výživu a vlastně jediný, co mohl sedět a koukat nebo ležet a vlastně sledovat ten svět kolem sebe. Je to něco, co byste si fakt pro sebe nikdy nepřáli. A já jsem k němu jezdila, tam se zrovna povedlo, že jsme ho měli v péči i několik týdnů, nejenom dnů. A věděla jsem, že vlastně těžký, pro mě bylo těžký se ho zeptat, jak se má, protože vlastně on v průběhu té své nemoci přišel postupně o všechno, co z něj dělalo toho
toho pána, kterým byl, rád hrál na kytaru a zpíval a to už teď prostě nezvládl nebo nemohl, tak jsem se vždycky s takovou úzkou dušičkou ptala, jak se daří, jestli něco potřebuje nebo ne. A on mi vždycky ukázal takhle palec nahoru a tím mě vždycky úplně odzbrojil. Vlastně ten jeho palec nahoru byl obrovskou posilou i pro tu jeho manželku, která se o něj starala několik měsíců doma. Byl covid, takže pracovala z domova, ale kromě toho vlastně každý den měla strach o to, že se mu bude špatně dýchat nebo že začne krvácet. Taky nebyla zdravotník, ale taky věděla, že to, co je nejdůležitější, je, aby s ním byla do té poslední chvíle. A to se jí povedlo. I díky tomu, že vlastně on nám všem dával takovou velkou posilu. Ukazoval palec nahoru, že všechno je v pořádku a všechno je tak, jak má být. Já jsem si ho zeptala, on nám dovolil, abychom si ten jeho palec vyfotili a ten jeho palec vlastně nás provází skoro každý den, protože ho máme v lékařském pokoji na dveřích a když odcházíme za jinými pacienty, tak vlastně palec nám dává sílu a povzbuzení do dalšího dne. V průběhu své práce v hospici mě tak jako napadlo, že člověk je něco jako cibule. Jak jsem mluvila o tom, o té vnější kráse, tak vlastně stejně jako cibule máme několik vrstev na sobě, který sdělají nějaké ty osobnosti. A postupně, když slábneme, tak ty jednotlivé vrstvy přestávají mít význam a vlastně začneme odhalovat to své jádro a tu svoji dřeň. A právě to já považuji za to nejkrásnější. Já ty dření říkám láska a začala jsem ji říkat i Bůh. Když jsem byla malá, tak jsem chodila s mojí maminkou do kostela a vlastně jsem tak jako se snažila modlit a nějak jsem jako moc tomu nerozuměla a říkala jsem si, co, kde ten Bůh je, jestli mě vůbec slyší nebo mě neslyší. Myslela jsem si, že je někde v nebíčku, na mráčku, pak jsem letěla letadlem, tam žádný Bůh nebyl. Tak jsem si říkala, kde teda jako je? Je v tom kostele, nebo je v katedrále, nebo je někde na horách, na louce, v lese. A vlastně v průběhu své práce jsem zjistila, že je úplně dole, že vůbec není nahoře. Já jsem ho objevila v té krásné bytosti, kterou je člověk. A vlastně pro mě jsou všichni ti lidé, které potkávám při své práci, tak jsou velkým bohatstvím. V podstatě poslední rok se poměrně hodně mluví o tom, že jsme bohatí nebo že já jsem bohatá, ale tím opravdovým bohatstvím jsou ti lidé, které každý den potkám a oni ze mě dělají tu opravdovou miliardářku. A já vám moc děkuji, že jste vydrželi až do konce. Hezký večer.